V bulvárním deníku Sun se objevila informace 50 milionů liber za Abdalaha Simu, ale to už je starší věc. Nicméně teď, po tom vítězství v Lestru, tam bylo napsáno, že vlastně ani těch 50 milionů liber, což je plus minus 1,5 miliardy korun, by nemusela být špatná investice. Tak Jaroslave, je to třeba částka, kterou si reálně dovedete představit za Simu 1,5 miliardy korun? A já bych vycházel z faktů. My jsme před zimu měli nabídku, která odpovídala zhruba 10 milionům euro. Bylo to z předního klubu Premier League. Vysvětlili nám, proč nám dávají jenom 10 milionů euro. Říkali, že takovéto hráči v této chvíli jako můžou zazářit, ale nemusí jako hvězdy zářit potom další časové období. Vysvětlilo nám, že vlastně v této chvíli ta cena je taková. Nevyloučili, že ji zvednou, když se mu bude dařit i v jarní části. A my jsme za takovou nabídku poděkovali. Měli jsme pak spoustu nižších. My bychom ho za těch 10 milionů neprodali, neprodali bychom ho za 20. A teď si myslím, že můžu s jistotou říct, že víme o několika nabídkách na léto, které se pohybují v tom horizontu 20 nebo 25 milionů. A v této chvíli je to brzo předvídat, co se v létě stane. My budeme v létě vybírat, v případě, že nabídky přijdou, tak je budeme posuzovat individuálně a budeme se domluvat logicky s hráčem a s jeho agentem, jestli už ta doba na ten přestup je, je zralá či nikoliv samozřejmě částka, o které spekuluje ten britský deník sám, tak by se asi odmítal jako velmi těžko. Buďme prostě realisté. To je, jak já tomu říkám, to je na pět let provozu Slávě, na investice do nových mladých hráčů a ještě by z toho byla Mládežnická akademie Abdul Hasimi, takže to, to, to bychom asi neodmítli. E, preferoval bys v jeho případě Anglii? Tak e, myslím si, že by mu mohla sedět, protože je silný, je vysoký, rychlý, hmm. důrazný. Ne, důraz mu nedělá problém. Já si myslím, že on má ty kvality, opravdu je to kometa sezóny pro mě, ohromně mě překvapil, tím, jak je efektivní prostě. Samozřejmě nevidím ho denně na těch trénincích, jako vidí trenéři nebo lidi ve slávě, ale když vidím jenom ty zápasy v televizi, tak mi připadá jako velice. Udělal velký pokrok a na jeho věk je to prostě je to neuvěřitelně atraktivní zboží pro jakýkoliv hmm. klub. Líbí se vám tahle ukázka z Tikitaka? Půjdete si další. Na kanále O2TV Sport.